Jsme tým ze základní školy Evžena Rošického a představujeme vám nejdůležitější momenty v životě pana Jana Chaloupy. Já jsem Vanessa. Nikol, Viktorie a Honza. Pan Jan se narodil 6. března 1944 v Mladenovicích. Narodil se v období druhé světové války. Smím prosit? Ano. Lidé od nás ze vsi to vyřešili po své. Tajně se scházeli u nás doma a tančili. Tančili, i když věděli, že jim hrozí trest vězení. Jan byl malý chlapec, když se srazil s krutou realitou této doby. Mami, proč nám odvádí naše koně, krávy a ostatní dobytek? Je doba, kdy se všechno točí podle toho, jak rozhodnul komunisté. Tak musíme dát náš dobytek do společného. Bude to pro nás těžké, ale zvykneme si. Já budu u koní, maminka v kravíně. Lásku v zemědělství nám nevezmou. Srážka číslo 2. To je divné, dnes nebyli na škole. Před jejich domem stojí auto, je na něm naložen nějaký nábytek, peřiny a paní Nekulová moc pláče. Výšinku musí se odstěhovat. Mají doma hodně strojů a nechtějí je dát do družstva. Je to hrozné. Přijdou o dům, majetek, jdou do neznáma. Běžte rozloučit s Jendou. Kdo ví, jestli se ještě uvidíte. Uviděl, po 20 letech. Třetí srážka, která do 50. let, byla pro celou rodinu velice těžká. Večer 25. dne 1950. Rodina jde jako obvykle spát. Oblečte se, půjdete s námi. Kam manžela vedete? Proč? Tak pane Chloupek, nezdružujte nás a konečně řekněte, jak a s kým jste chtěl rozvrátit družstvo. Spočítáme vám to stejně jako v Praze vašemu strýčkovi. Bez tak vás k tomu navedu. Mami, kdy se tatínek vrátí? Je mi smutno. Snad brzy, nic neudělám. Říkají, že připravoval rozvrácení družstva. Ale to je nesmysl. Velké štěstí, že estébáci nenašli dopisy, které nám posílal strýček z Prahy. To by mohlo být zlé. Paní Chloupková, dopis z Jihlavy. Děti, dopis od tatínka. Píše, že na nás vzpomíná, má se dobře a nemůže se dočkat, až se vrátí. Dopisy byly kontrolovány do srdce. Tatínek, který nemohl rodině napsat pravdu o tom, jak vyšetřování probíhalo. Pane Chloupek, tady nám podepište, že o tom, co se tady dělo, nebudete nikde mluvit. Jinak však víte. Tatínek se vrátil. Taky, co ti to udělali? Jsi hrozně hubený. Mami, proč s námi tatínek nemluví? Dej mu čas, Jinku. Čas všechny rány zhodí. Jan dospěl, oženil se a opět přišla doba, kdy měl strach. Ne o sebe, ale o svoji rodinu. Jendo, vstávej, pojď do kuchyně. Dědeček se vrátil z koníny a pořád dokola opakuje, že bude válka. V Praze je prý zle. Hned jsem tam, pust rádio. Okupují nás armády Varšavské smlouvy. Co to znamená? Bude válka. Nikam nechoďte, musím do práce. Kdyby se něco dělo, hned přijdu. A dělo se. Tanky, nákladňáky, všichni máme strach. Ne, nenechám se tím strachem ovládat. Mám rád svoji obec a budu se o ní starat. Opět se něco děje, ale tentokrát necítím strach. Cítím naději, že bude moje obec opět samostatná. Pane Chloupek, kdo jiný než vy by mohl být naším starostou? Děkuji vám za důvěru, ale konec řečí, je před námi hodně úkolů. Pane Chloupek, moc vám děkujeme, starostujete nám 30 let a opravdu výborně. Je ale na čase, abyste si odpočinul a užíval si výsledku své práce. My vám za vše opravdu moc děkujeme. Nyní si Jan společně s manželkou užívá zaslouženého důchodu. Raduje se s 6 vnoučat a 2 pravnoučat. Celé mladé generace jen vzkazuje. Važte si svých rodičů, snažte se pomáhat všem, kdo to potřebuje. Nemyslete pouze na sebe, nebuďte lhostejní ke svému okolí. Děkujeme.